Hezký večer všem příznivcům Plesku přeji. Hezký dobrý večer, pane profesore, vítejte ve studiu pan profesor Budil, doktor věd. Dobrý večer, děkuji opět za pozvání. Tak pan profesor Ivo Budil. Pane profesore, Rusko předsedá teď v této chvíli tomu uskupení, které se říká BRICS, a oni teď mají vlastně setkání v městě Kazani s tím, že já jsem si tedy jednak přečetl, k čemu oni tam mezi tím teda došli. Oni to teda nazývají deklarací účastníků BRICS, takže když tak si můžeme z toho potom kousek třeba přečíst mezi řečí, co vlastně BRICS preferuje, o co jim jde. A taky v Lidových novinách vyšel článek, kde teda si klade autor otázku, a potom si to zkusím ještě rychle vygooglit. Vlastně, co je na tom BRICSu tak přitažlivé, že některým evropským zemím stojí za to tam vlastně jet, jo. No a z toho bychom si taky mohli vzít několik málo citací, protože je to teda něco, co vypadá jako trn v patě v těch našich evropských některých rozvinutých státech, které to prostě nechápou, co se to teda odehrává na té ekonomické scéně prostě a dochází k jakémusi podceňování právě zemí BRICS. Takže já vás nechám teďkom tomu říci úvod, nebo jak chcete, zahajte tedy tu vaši myšlenku, abych potom, když tak do toho vložil několik těch citátů z médií. Děkuji. Jako nutno říci, že také jsem si všiml určité bagatelizace, podceňování, v zásadě vytěsňování této informace na okraj dění. Prostě Západ je v pozici popírání. Popírání určité reality, která se odehrává kolem něj. A upřímně řečeno, jak si toto popírání a toto jakési trucování mu rozhodně nesluší, že to není Západ, jaký bychom si přáli. Západ je civilizace, Západ je společnost, která vždycky byla schopna v minulosti čelit různým výzvám, různým historickým změnám a z toho vyrůstala jeho velikost. To, co se děje v Kazani, je samozřejmě mimořádně důležitá událost, kterou lze pravděpodobně srovnat s největšími mezinárodními summity, které proběhly v minulosti. Mimochodem, že podle odhadu Mezinárodního měnového fondu při přepočtu podle parity kupní síly je v současné době Ruská federace už čtvrtou největší ekonomikou světa. To znamená, že v Kazani se momentálně ze čtyř největších ekonomik světa scházejí tři. Čína, Indie a Ruská federace. Čili už to je významná událost. Zároveň, že Západ sám si tak trochu namlouvá, že je to vymezování se vůči němu. Ano, je to vymezování se vůči určitým negativním trendům, které ovšem postihuje dneska i samotný Západ, a to například používání dolaru jako mezinárodní rezervní měny, která dneska postihuje i samotné Spojené státy americké, protože je zodpovědná za deindustrializaci Spojených států amerických, za to, že v zásadě firmy ze Spojených států odcházejí, že Spojené státy americké jsou postiženy jakousi holandskou nemocí, to znamená, že jsou závislé na jedné jediné komoditě, jejich ekonomika je závislá na jedné jediné komoditě, a to je americký dolar. Čili pokud někdo usiluje o de-dolarizaci světové ekonomiky a vrací se tak k závěrům třeba Bretton Woodské konference z července 1944, pak by Západ měl toto brát velice vážně, a to zejména i Spojené státy americké jako vůdčí síla Západu. Tím novinářem je Zbyněk Petráček, já to přečtu konkrétně, Západ by měl spíš sám reflektovat, proč je pro tolik zemí blízkých tradičnímu Západu tak přitažlivé na summit BRICS v Rusku vyrazit. A vypsal jsem si teda, dokazaně přijel generální tajemník OSN Antonio Guterres, v tom není problém. Rusko je členem OSN, není to nacistické Německo, které ze společnosti národů vystoupilo. A chce-li být OSN univerzalistická, globální, musí s Ruskem komunikovat. Ten Petráček se jeví jako solidní, tedy novinář, a on tady píše v závorce, Rusko není nacistické Německo,
které Společnosti národů vystoupilo. A vlastně ta média v našich končinách nejlépe se snaží tedy dávat rovnítko mezi nacistické Německo a současnou Ruskou federaci. On tady píše, Rusko není nacistické Německo. No tak pan Petráček tak trošku sám odpověděl na svoji otázku. Mm-hmm. Co všechny tak táhne dokazaně? Proč, co je tak atraktivní na summitu BRICSu? No právě vymezení se vůči této západní aroganci, planem moralizování, stigmatizování a podobně. Je drzost nazývat některý stát třetího rozvojového světa jakýkoliv nacistickým Německem. To je v zásadě v našem století ta největší možná urážka plně svrchovaného státu. A Západ se očividně nezdráhá podobné nálepky používat. Čili je to i určitá obrana důstojnosti těchto států, které se semkly. A je to vlastně poprvé od koloniálních dob a poprvé vlastně v dějinách, kdy se začíná určitým způsobem strukturovat takzvaný globální jih. Že bylo patrné, že jednou k tomu musí dojít. Že poté, kdy koncem druhé světové války se z různých důvodů neprosadila původní Rooseveltova idea, že po druhé světové válce má být mezinárodní řád vybudován na základě společenství plně svrchovaných států, které si budou rozvíjet svoje národní hospodářství, které budou spolupracovat na různých infrastrukturních projektech. A to má být i výsledek procesu dekolonizace. V okamžiku, kdy se tato vize, velice idealistická vize, neprosadila a začala studená válka a zároveň Spojené státy americké nastavily instituce v rámci Bretton Woodského systému, jako byl Mezinárodní měnový fond nebo Světová banka, tak, že v zásadě nevytvářely společenství plně svrchovaných a srovnatelných a plnoprávných států, ale vytvářely mezinárodní hierarchii, která občas ústila až do jakéhosi mezinárodního ekonomického apartheidu. A tohle v zásadě globální jih snášel desítky let, občas se pokoušel proti tomu revoltovat, například v 70. letech, tehdy neúspěšně. A nyní, já myslím, že posílen především jaksi vzestupem Číny, ale také Indie a některých dalších regionů, a zároveň jaksi hlubokou krizí, kterou prochází dnešní západní společnost a která se projevuje nejen v nedostatku morální intelektuální síly, ale dneska bohužel už i v konkrétním materiálním a technologickém úpadku. Čili nakonec z pozice Západu buďme rádi, že se zdá, že je tady určitá konstruktivní mezinárodní síla, která se toto zásadně riskantní, nebezpečné období odcházení globálního hegemona snaží vybalancovat. Čili být moudrým představitelem Západu, tak jedu do Kazaně, tak jedu na summit BRICSu, tak jednám s prezidentem Indie, s představiteli Egypta, Ruské federace, Číny a podobně. Tohle je naopak velká příležitost vybudovat konečně planetární platformu, která by mohla být, jsem idealista, která by mohla být konečně spravedlivá. Ovšem tím, že Západ to ignoruje, Západ to bagatelizuje, Západ mluví o nacistickém Německu a podobné absurdity, tak naopak hrozí odcizení a hrozí, že vypukne, doufejme, že jenom studená válka mezi Západem a zbytkem světa, nebo aspoň zeměmi, které tíhnou k BRICSu. Ale podobnou studenou válku, vzhledem k poměru, nebo spíše nepoměru, demografických a potenciálně ekonomických sil, prostě Západ nemůže vyhrát. Tak důležité je nicméně nepředbíhat tu budoucnost, protože víme, že se to všechno vždycky může ještě různě zesložitit. Nicméně, abych ještě zacitoval, jo, tak z těch Lidových novin. Obrazy z Kazaně dokládají, píše autor, že Rusko není takovým páriou světa, jakým by v idealistických představách mělo být.
a celá skupina BRICS, Brazílie, Rusko, Indie, Čína, Jižní Afrika, Egypt, Etiopie, Irán, Spojené arabské emiráty, právě tak. K tomu je třeba počítat i země přizvané Saudská Arábie, Argentina, i ty, které dokazaně vyslali své zástupce, ať už špičkové, třeba turecký prezident Erdogan, nebo nižší, třeba Srbsko. Ano. Tak co to říkáte? Jako vidíme opět takovou aroganci moci, ovšem aroganci moci, která začíná být směšná, protože není založena na reálné moci. Není už založena na žádné převaze technologické, ekonomické, morální. Čili je to smutné, jako být příslušníkem společnosti, civilizace, která stagnuje, to se dá přežít. Stagnovaly velké říše už před námi, stagnovala Itálie, stagnovalo Španělsko, stagnovala Čína. V zásadě každá společnost má za sebou zkušenost stagnace a často to snášela velmi důstojně, často i s vyhlídkou na budoucí opětovný vzestup. Ale pokud jsme zároveň směšní, tak je to něco, co je velmi nedůstojného a co si opravdu ani Západ jaksi nezaslouží. Čili tohle jde na vrub současným představitelům Západu. Jo, je jim třeba říci, ano, jste neprofesionální, jste nekompetentní, jste často velmi nemorální a přivedli jste náš kontinent do hlubokého úpadku, téměř bezvýchodného. Pravděpodobně vy to už napravíte, vy na to nemáte ve svých bublinách, ale prosím, nedělejte nás směšnými před jinými společnostmi, jinými civilizacemi, protože to by bylo stigma, kterého bychom se po celé generace nedokázali zbavit. Tak já jsem si rozklikl debatu lidí pod tím článkem v Lidových novinách a tam kdo si řekl, ale o čem vy se tady bavíte, vždyť přece všichni se vždycky chtějí dostat na západ i za těch dřevních dob do listopadových před sametem, se kde kdo chtěl dostat na západ. Máme tady ten vtip, že Američané mají smůlu, protože ti už jsou v Americe, ti už tam nemůžou jako emigrovat. A kdo vlastně se kdy pokoušel emigrovat na východ? To je docela zajímavá myšlenka. Mě by docela jako interesovalo, jestli k tomu byste měl co říct. Takhle, jednak ty migrační toky ještě v 18. 19. století směřovaly různými směry. A nebyl to hlavně Západ. Že Západ se samozřejmě stává velmi atraktivní destinací, především po druhé světové válce. Během 19. století naopak lidé hromadně z Evropy odcházeli. Že odhaduje se, že zhruba 50 milionů Evropanů opustilo v 19. století starý kontinent. Ze států, jako je Švédsko, Švýcarsko, probíhaly rozsáhlé migrace. Kolem roku 1900 každý pátý Švéd žil na území Spojených států amerických. Že vzpomeňme si jenom na imigraci ze Slovenska, z předválečného Československa a podobně. Čili to, že je Západ atraktivní destinací, je především díky impozantní obměně, kterou prošel po druhé světové válce, díky těm 30 zázračným letům, kdy opravdu se viditelně zvýšila životní úroveň a kdy zároveň po válce, v poválečném budování, se nedostávalo pracovních sil. Takže bylo třeba je dovážet z Turecka, ze severní Afriky, z Jugoslávie. A tak. To se začíná tak od 70. let měnit. Že nadále ty migrační toky přetrvávají, protože pořád, jak si samozřejmě, ta vybudovaná západní životní úroveň a velice velkorysý sociální systém jsou pro obyvatele velice chudých států atraktivní. Ale teď je vidět, že západní společnost už postrádá prostředky a asimilační absorpční sílu. A začíná to v rámci západní Evropy vytvářet vlastně velký problém a takovou konvergenci k těm původním zemím, k těm původním destinacím, ze kterých ti lidé přicházejí. Dneska jaksi řada
odborníků odchází i ze západních zemí, například pracovat do Číny. Odchází pracovat do různých arabských států, do Emirátu. Že ty toky se můžou velice zásadně měnit. Jo, nezapomeňme, v 17. století řada ambiciozních vzdělaných Evropanů odcházela na území Osmanské říše. Odcházela do Konstantinopole, dělat tam kariéru v rámci tehdejšího osmanského meritokratického systému. Čili argumentovat jaksi těmi migračními toky, které jsou historicky velice proměnlivé a které opravdu odrážejí jaksi ten velký rozvoj západu v poválečném období, který ale už pominul, je velice krátkozraké. Velice rychle se tento argument může obrátit proti nám. Jo, vemte si, kolik lidí už dneska odchází z Německa, a to rodilých Němců, a to je jeden stát. On se taky říká, že dobře, tam, kde právě nejsme, tak se tam musíme přestěhovat, abychom se i my měli dobře. Já se domnívám, že tady existovala určitá legenda, že tam za oceánem, tam za tou duhou je ten příslušný hrnec zlata, který čeká na všechny. Když se dívám na YouTube třeba záběry z těch amerických měst ze 30. 20. let, to vypadá velmi zajímavě, ale opravdu jako pro mě jako středoevropana poměrně teda vlastně divoce. Je to příliš rušné i tehdy to jako bylo takové. Takže možná, že ten americký sen tam existoval v době, kdy tam bylo mnoho Evropanů. Třeba i ten Hollywood byl vlastně docela evropský, než se definitivně teda poameričtil. A je otázka, nakolik ho lze snít i dnes. Vím, že ten Donald Trump nějak na to téma přemýšlel, jestli ještě pořád je možné realizovat něco jako ten americký sen. A hlavně teda za socialismu, myslím si já, ti přesídlenci byli vítáni, protože byli okamžitě používáni právě pro vlastně i tu propagandistickou činnost. A víme, že spousta nebo někteří emigranti se prosadili v rádiu Svobodná Evropa, ale otázka je, jestli by někde jinde byli takhle úspěšní, protože tady vyloženě se jim pomáhalo právě z toho ideologického hlediska. A další věc je to, že vždycky jsou lidé, kteří jsou antisystémoví a sní o velikánské svobodě. Ale já nevím, jestli ten svět, kde nejsou právě ty jistoty garantované v takové míře jako u nás, jestli to je ta skutečná svoboda, anebo si někdo umyl ruce nad řadou těch občanů, protože třeba v svědomím Spojených států trošičku v určitém slova smyslu je právě ten zdravotní systém. A dokonce jeden můj známý lékař mě řekl, že tam teda z toho klienta odčerpají spoustu peněz, ale nakonec vám pomohou. A já si kladu otázku, jestli to je teda o tom, jestli tohle to zrovna je oznak té svobody. Samozřejmě takhle optimální je, aby stát, společnost dokázala člověku zabezpečit kvalitní, důstojné, materiální, sociální prostředí. Aby se cítil jako důstojný jedinec v určitém bezpečném prostředí. Demokracie je pouze prostředek, jak toho dosáhnout, jak si nic více. Není to účel sám pro sebe. Účel sám pro sebe je lidská, důstojná lidská existence. A pokud jde o ty samotné Spojené státy americké, že v 19. století pořád velká část Evropy, ale i Severní Ameriky byla agrární společností. Agrární společností, kde půda je vším, protože žije se z půdy. A té bylo v Evropě nedostatek. Respektive bylo jí dostatek, ale byla nerovnoměrně rozdělena. A lidé šli primárně do Severní Ameriky kvůli půdě, že naši krajané se usazovali v Nebrasce, usazovali se v Texasu, že usazovali se na těch širých pláních, které byly otevřeny díky železnici, díky vyhnání místních indiánů a díky tomu, že za občanské války začala americká vláda, tedy sever, tuto půdu distribuovat mezi farmáře. Čili primární důvod byl půda. Ti přistěhovalci, kteří tyhle aspirace pracovat na půdě daleko na západě neměli, jako třeba Irové, uvízli, že v době toho velikého hladomoru v Irsku, kdy vlastně Irsko ztrácí skoro třetinu svých obyvatel, ať už v důsledku smrti hladem nebo vystěhování, tak tito imigranti z Irska de facto uvízli na východním pobřeží, uvízli z určitých důvodů prostě v New Yorku,
v New Yorku kolem roku 1860-1870 uvádí se až 50% obyvatel bylo irského původu, čili v Baltimoru, v Bostonu, v New Yorku. A de facto stávají se z nich taková bílá obdoba otroku. Jsou využíváni pro ty nejtěžší práce, žijí v otřesných podmínkách a v zásadě i k tomuhle musíme přihlédnout. Ten americký sen nebyl zdaleka pro každého. Jo, němečtí přistěhovalci, kteří přicházeli třeba po roce 1848 z vyšších středních tříd, kteří byli vzdělaní, kteří byli gramotní, kteří se drželi ve skupině a poskytovali si vzájemnou ochranu, ti dokázali prorazit. Ale ne každý měl takovéto klanové chování. Čili vůči menšinám, které přišly z východní střední Evropy, které byly zranitelné, byla i tehdejší Amerika velmi, velmi nemilosrdná. Tak všechny zvuky, které se dolehají z ulice, jsou integrální součástí přátelé této umělecké produkce. Já jsem si vypsal lidi, kteří stojí u té kazaňské deklarace. Mimochodem, město Kazaň vypadá, že je velmi technologicky rozvinuté. Tam se dělají i vrtulníky moderní a podobně, takže bývalá, myslím, vysoká politička Brazílie to tam oceňovala, když to tam všechno předváděli automobily, nákladňáky i ty vrtulníky. Čili u té deklarace stojí premiér Etiopie Abiy Ahmed Ali, když tak mě omluvte tu výslovnost, jo. Prezident Egypta Abdel Fattah Azizi, prezident Jihoafrické republiky Cyril Ramaphosa, předseda ČLR Setin Pching, prezident Ruska Putin, premiér Indie Narendra Modi, ministr zahraničních věcí Spojených arabských emirátů, to je ten Abdelah bin Zayed Al Nahyan, říkám to správně, doufám. Prezident Iránu Masoud Pezeshkian, ministr zahraničních věcí Brazílie Mauro Vieira. A teď já vám jenom řeknu jenom rychle, o čem oni se teda tam vlastně, na čem se shodli, že by měli společně rozvíjet. Oni se chtějí vyhnout horečnému zbrojení ve vesmíru, nešířit jaderné zbraně, chtějí zajistit bezjaderný Blízký východ. Oni kritizují eskalaci na Blízkém východě, přejí si dohodu kolem iránského atomu, usilují o prostřednictví v otázce konfliktu na Ukrajině. Mimochodem to předsednictvo Ruska sklidilo uznání od těchto představitelů a ten trend ke zjednodušení obchodních vztahů v uskupení vidí jako velice výhodný při zachování právě těch výhod národních jednotlivých států a hlavně chtějí reformu na platformě OSN, aby se mimo jiné třeba úspěšně bojovalo s terorismem. Ještě přečtu jeden krok a zase budeme hovořit. Konstatovali pokrok ve sféře biomedicíny i zelené ekonomiky, a hlavně kladou důraz na výzkum kosmu i polárních oblastí. Takže když se podíváme na to, jak široce oni jsou rozkročeni a v čem teda konstatují určité úspěchy, na čem chtějí participovat, já se skutečně domnívám, že pokud u nás se o tom málo informuje, tak je to skoro až tedy nepochopitelná, tedy nebo je to, podle mě to takový trochu šovinismus, že se přehlíží vlastně poměrně bohulibé projekty, které by mohly přece pomoci, jak vy říkáte, té planetě naší. Samozřejmě. Na druhé straně, že ani BRICS není utopie. Jsou to lidé, kteří reprezentují konkrétní státy, které mají určité národní zájmy, které jsou nábožensky, etnicky a jinak velmi heterogenní. Je to organizace relativně mladá, která skutečně začínala brát v malé skupině a nyní se začala rozšiřovat. Mám pocit, že krize, která probíhá na západě, právě tohle rozšiřování eskalovala. Nicméně to, co jsme slyšeli, jsou v zásadě konstruktivní přístupy, kde není bod, ze kterým by přece normální západní stát souhlasit. Čili buďme rádi, že je tady takováto iniciativa, že bereme ty politiky za slovo, podívejte se, co jste deklarovali v Kazani a snažme se stát se partnerem, součástí, zkrátka někým, kdo tenhle proces, který pravděpodobně opravdu ovlivní příští desetiletí, bere vážně. V 90. letech jsme se obávali střetu civilizací.
civilizace představují hodnotově naprosto nesourodé jednotky, které podle Samuela Huntingtona se nemohou nikdy na ničem diplomaticky konstruktivně domluvit, a střed civilizací je realita, která provází celé dějiny lidstva. Studená válka je pouze na čas tuto realitu zakryla, ale nyní se projevila opět v plné síle. Máme na vybranou. Tady najednou představitelé různých civilizací, Ruské federace, pravoslavné, čínské, konfuciánské, indické, hinduistické, islámské civilizace, latinoamerické, představitelé různých civilizací, s výjimkou tedy západní, deklarují ochotu a vůli žít a pracovat společně. A Západ proti ním válčí? Západ je uráží? Západ je srovnává některé z nich s nacistickým Německem? My jsme tak trochu, obávám se, nebo Samuel Huntington z toho ve své tezi vytvořil jakési samo naplňující se proroctví, kde ovšem Západ staví proti všem ostatním civilizacím, které o toto soupeření, o tento konflikt opravdu nestojí. Mají svoji agendu, že jsou to státy z velké části stále chudé. Jsou to státy, které potřebují industrializaci, modernizaci, urbanizaci, které chtějí vytvořit svoje vzdělané střední třídy, které chtějí projít podobnou trajektorií, kterou prošel Západ ve 20. století. Čili využijme tohoto svého určitého civilizačního i předstihu a zároveň svých selhání, kterých jsme se dopustili, a zapojme se do tohoto procesu. Ono, bohužel, Západ je dneska v situaci, že nemá co ztratit. A takovéhle zapírání reality, spojené navíc s arogancí a s urážkami, mu opravdu nepomohou. Já bych si rád vrátil na začátek ještě toho našeho rozhovoru. Já jsem si tady přečetl, kdo jsou to ti páriové. Na Wikipedii píše, že jsou to nedotknutelní, nebo správně nedotýkatelní v sanskrtu a tak dále. Prostě jsou nejnižší a opovrhovaná skupina v indickém kastovním systému, která stojí zcela mimo systém 4 varen. Já jsem si tady přečetl, já to jako dlouhodobě neznám toto, jo. Ale ten jako novinář tady prostě opravdu píše, že obrazy z Kazaně dokládají, že Rusko není takovým páriou světa, jakým by v idealistických představách mělo být. Jak vůbec nechápu, co se tím chce teda říct, že jako, jestli jsem to teda já teď pochopil dobře, když tak se to potom zpětně zedituje, bych vypadal, že jsem chytřejší než jsem. Jakože v ideálním případě to Rusko má opravdu být nějaká banánová země, která nikomu nevadí a jenom spotřebovává všechno, co do toho Ruska vyvezu, a nekonkuruje, nedej bože, nějakým exportem, nebo jsem to špatně pochopil? Ne, pochopil jsem to správně, prostě to má být vyústění té stigmatizace jaksi ruské společnosti, Ruska jako takového, kterého jsme v posledních letech svědky. Zkrátka je to vyústění do identifikace Ruska se samotným zlem, které by mělo být zničeno, s čím se Západ nebo někteří západní novináři a politici vůbec netají. Ale já bych řekl ještě jedno, že tento postoj vůči nezápadnímu, mimoevropskému světu, jehož jsme svědky a kterého hluboce lituji, tak je velice protizápadní. Protože Západ, právě jeho existence od raného středověku, byla založena naopak na hlubokém zájmu o mimoevropský svět a na snaze vytěžit z tohoto zájmu pro sebe maximum znalostí, informací, bohatství, zkušeností, moudrosti a podobně. V tom se třeba středověký, raněnovověký a moderní Západ odlišoval od starověkého Říma. Starověký Řím prosul takovou zvláštní nezvídavostí, když to řeknu mírně. Neměl zájem o Čínu. Věděl, že někde Čína je, ale nikdy se tam žádná římská výprava nevydala.
Dokonce, což je až pozoruhodné, Řím 400 let kolonizoval velkou část britských ostrovů k dnešnímu Newcastlu, až po pomezí Skotska. 400 let, nicméně na žádné římské mapě až do raného středověku nenalezneme vyobrazenu Skandinávii. Mm-hmm. Za 400 let našli odvahu, zvídavost, nalodit se někde u dnešního Newcastlu na loď a plout několik dnů východním směrem a narazit na Norsko, Dánsko, Švédsko, nebo zkrátka na jeden ze skandinávských států. Středověcí Evropané, a to je velice pozoruhodný zvrat v mentalitě obyvatel kontinentu, takový nebyli. Naopak, toužili po dálkách, toužili po horizontu, ať to byli obchodníci, kupci z Benátek, z Janova, z Florencie, ať to byli misionáři, františkáni, dominikáni. V okamžiku, kdy Mongolové otevřeli cestu do Číny, vybudování mongolského impéria, tak se tam vydávají Giovanni di Piano Carpini, Oldřich Čech z Pordenone, Wilhelm Rubru, Marco Polo a tak dále. A tyhle dálkové trasy zároveň umožňují Janovanům a Benátčanům akumulovat kapitál a v zásadě stávají se pohonem západní evropské ekonomiky. Je to první akumulace kapitálu, která pak umožnila v raném novověku vzestup západního kapitalismu. V 17. 18. století Západ je fascinován Čínou. Chápe Čínu dynastie Čching jako vzornou, agrární, prosperující, meritokratickou utopii, kterou by rád napodobil. Ten čínský vzor je velmi důležitý. Obdobně Warren Hastings jako guvernér v britské Kalkatě po roce 1770 osvojil si znalost sanskrtu a místní Britové začínají překládat všechna slavná indická, hinduistická díla do evropských jazyků, Mahabharatu, Gítu, Rgvédy a podobně. A nesmírně to ovlivňuje západní imaginaci, literaturu, vzdělanost v době romantismu. Čili nový svět. Na nový svět se Evropané v 16. století dívali nejen na místo, odkud získávají stříbro, zlato, později v Karibiku cukr a další plodiny, ale jako na znovu objevený ráj. Že jak napsal John Locke v 17. století, na počátku byl celý svět Amerikou. Na počátku celý svět vypadal jako Amerika, protože žil v takovém tom prvotním, nepoškozeném, neskorumpovaném bytí. Čili Západ jaksi dokázal z toho svého zájmu o mimoevropský svět, kterému občas ovšem i velmi vážně ubližoval, zejména v 19. století, velmi vytěžit, velmi získat v tom dobrém slova smyslu, ať už z hlediska moudrosti, nebo prosperity, nebo bohatství. A uzavírání se před tím, co se děje mimo Evropu, a naopak stigmatizace, jaksi těchto zemí, těchto regionů, to je něco, co se obrací proti celé západní tradici a důvodu, proč se Západ stal velkou civilizací. Proto jsem přesvědčen, že největší nepřátelé západní civilizace se v těchto dnech nescházejí v Kazani. Ale jsou to ti, kteří stigmatizují často velice nemístně účastníky toho kazaňského summitu. Tak závěrem, já jsem si teď vygooglil starou píseň Andrews Sisters, americké trio těch krásných sester, které mi se vždycky líbilo. Oni mají písničku Rum a Coca-Cola. A tam píšou o tom, nebo zpívají, respektive, pardon, na Svazku asi už trochu nony, tam zpívají o tom, jak se ten bílý muž choval na Trinidadu. Takže to je podle mě možná symbol toho, proč jsme začali upadat, proč jsme si přestali vážit těch lidí, nebo protože jsme si přes některých teda ve světě, zatímco u nás tady padaly kříže z kostelů v Albánii ve své době, teď myslím ty události 25 let přibližně staré, zajímavé, kolik klášterů přežilo
stalinismus, socialismus v Sovětském svazu. Dneska přibližně 50% lidí má vztah k víře, teda v té federaci, jo, ruské, což je docela zajímavé. Sám jsem byl svědkem toho, jak tam lidé líbají ikony a podobně. Já opravdu říkal jsem si, že já jsem prostě teda středoevropan, bylo to zajímavé sledovat, ale jako ten duchovní rozměr je tam rozhodně patrný a skutečně i v tom hlavním městě z řady míst během dne znějí zvony. Jo, sám jsem viděl, sám jsem slyšel, takže můžu potvrdit. Ještě bych chtěl říct, že v Kazani řeším taky to, že ten globální jih hájí vlastně v podstatě ty hodnoty, na kterých Západ hrdě tedy jako stál. Ekonom Kovanda říká, že ekonomická čísla opravdu ukazují ve prospěch toho BRICSu. No a hlavně teda na BRICSu se vyjadřovali ve prospěch dostupných informací, aby ta fakta byla vždycky po ruce, aby byla dostupná, aby informace nebyly někam zatlačovány, zametány, tak aby k ním všichni měli ten přístup. A samozřejmě ten hlavní leitmotiv je svět takzvaný multipolárně, protože ta událost nekončí, bude probíhat, určitě budeme svědky různých tiskových konferencí, briefingů a podobně, vyjádření se politiků, tak můžeme snad divákům slíbit, že uděláme jakýsi speciál, kde rozhodně je poinformujeme o těch žhavých novinkách. Výborně, výborně, já myslím, že to bude cena, že to bude cenný počin. Přeji všem dobrou noc, díky všem za účast a těším se zase příště. Já vám děkuji a krásný večer.